Takže ahoj všichni, vítám vás u tohohle videa a tohle video je teda takový méně informační. Jo, ještě. Můžete se přidat do mýho mapu. Ha! Já vím, moc vtipné. To není. Předem se vám omlouvám za světlo, hnusnou kvalitu. Jej prostě natáčím to večer a musíte se s tím nějak vyjádřit. Takže tak, a protože jsem si vzpomněla na velmi důležité věci, tak se tady tohle zajebaná Archie rozhodla proto, že to prostě musí natočit večer. Což nevím, zda většina chápe, ale tak to je jedno. No tak, aby jsme to nějak nezdodržovali, tak jdeme na první věc. Jo. Jej. Takže jako první věc tu máme... Jasný? Poslední dobou budu méně aktivní. Vlastně proč? Kvůli tomu, že zítra začíná nový týden a zítra máme zajebanou... Dobře. Písemku z matiky. Dobře, o tomhle se nebavíme. Jo, ještě o tom ne. Ale prostě budu méně aktivní, protože nám učitelka sdílila dneska, že budeme mít mnohem víc hodin. Takže, abyste to nějak pochopili. My jsme jich reálně, normálně prostě, jich máme jako nejvíc 7. Teďka jich budeme mít 8. Já to prostě nezvládnu, prostě o 1 hodinu víc. A ještě mám výhodu teda, že je hodina 40 minut, ale jako... Pomlouvám se, ale já se tady asi zbliju, protože to není možný. Jo, rovnou tady máte můj Instagram. To je jedno. Jo, a kdyby někdo chtěl, máme 60 subs, takže můžete dát odběr. Který je tady. No, takže tak. Děj. Potom je tady taková méně důležitá informačka, že možná při nějakých filmíkách, nebo dejme tomu, budu mít takový trošičku jinačí hlas. Dejme tomu, že si to nějak upravuji, jak třeba tohle video. Dejme tomu, že normální hlas je prostě úplně na hovno a prostě ho takových mít nechci. Protože samozřejmě, že úplně stejný hlas, jako máte doopravdy, vám to nenachytá na kameru. Dejme tomu na mobil. No a prostě, jako já nesnáším to, když prostě ve videu máte jiný hlas než normálně. A proto mám takový editor, dejme tomu, na kterém prostě si můžete změnit hlas jako doopravdy. Což je potom něco super! Yeah! No, takže tak. A teďka třetí a poslední zároveň je to, že prostě se zbliju. Jej. No, taky to teda není to, že se zbliju, že jo? Ale, no to je taky, ale tak to je jedno. Že prostě tady budou následovat otázky, kdy vyjde ten Ask? Kdy vyjde ten Ask? Řekni mi to! Tak Ask nevím, kdy vyjde, nebo ten Ask, který jsem vydala asi před 2 měsíci. Nemám šajna, tak prostě no, za chvilku už vyjde ten Ask. Vždycky s tím nejsem nějak spokojená. Teďka vydal jeden Ask, ale to nebyl ten Ask z té soutěže. Takže musím vydat ještě Ask se soutěže. No, takže tak. Doufám, že tohle video trošičku méně chápete. A u dalšího videa asi ahoj, protože nevím, bych tady nějak ptát za nesmyslné informace, takže nazdárek párek. Jo a jako pochybuju, že se na tohle video někdo bude dívat večer, ale tak to je jedno. Nazdar.